hrozně rád, že jsem tady. Opravdu tluče mě srdce, protože ten potlesk, to bylo opravdu neskutečný. Vy jste trénovali, že jo? Ne. Netrénovali? Dali to pryč na poprvé tam říkat? Na poprvé. Jo, poprvé. Musím se vám přiznat, že zažít ten potlesk a to, že tady jste, hádám kvůli mě, nebo možná kvůli Fílovi, nebo kvůli figurkám, tak je opravdu neskutečný, protože... Čau. Zažil jsem youtuberingy, tam bylo 20 000 lidí, ale samozřejmě jsem tam nebyl sám, takže ten pocit nebyl takovej. Byť ta stage byla skvělá, všechno bylo skvělý, tak vidět tady narvaný sál a vědět, že vy všichni tleskáte mě, to je opravdu neskutečný pocit, za který extrémně moc děkuju, vážím si toho. Vždycky na těch začátcích jsem takový na měko. Když jsme byli v Praze poprvé, tak jsem skoro brečel, takže opravdu moc děkuju. Jsem neskutečně rád, že tady vidím tyho plný sál, moc děkuju, že jste dorazili. A když už jsem tady, tak vás chci trošku poznat, tak kdo je z Ostravy?